Rádi bychom vás s Verčou pozvali na náš už druhý koučovací víkend, který se koná už 22. až 24. března. Kde? Je to v obci na Studeném v podhoří Orlických hor. První víkend byl extrémně vydařený a my máme radost, že některé holky, vlastně polovina, se rozhodla, že s námi budou pokračovat i na tom dalším pobytu, který samozřejmě bude jiný. A my máme ještě nějaká volná místa a rádi bychom vás vlastně touhle cestou pozvali, abyste se k nám přidali. Co zažijou holky? Zažijou prostě krásný program, plný překvapení, skupinového coachingu, sdílení, hlavně relax, odpočinek, Dobrý jídlo. skvělý jídlo, to se postarám já, a pohyb, určitě, pohyb. Přírodu krásnou, krásný prostředí, krásnou přírodu, úžasné místo A lidi, který chcete poznat, protože není na to poznávat lidi, kteří jsou podobně naladěný a právě proto děláme tyhle víkendy, aby jsme vás propojovali a aby jsme se společně pasouvali. Takže přesně tak, protože pak vzniká skvělá komunita, kdy s holkama máme i WhatsAppovou skupinu, kde vlastně holky z prvního víkendu jsou neustále v kontaktu a dokonce se i osobně setkávají a to jsou z různých vlastně částí i celé republiky. přesně tak. Takže budeme se na vás těšit a napište nám zprávu. Na všem se domluvíme. Těšíme se.